Ahoj všichni, já jsem Vládě Janeček, tohle je iPad Pro a vy sledujete na kousle jabko. V tohle díle se podíváme na tady tohle krasavce. Je to velký tablet iPad Pro. Používám ho od prvního dne, co se u nás začal prodávat, takže už nějaký ten týden ho mám doma. Používám ho jako primární tablet a rád bych se s vámi podělil o mé dojmy a zkušenosti po téhleté době používání. Když jsem ho poprvé vybalil z krabice, přišel mi strašně obrovský. Předtím jsem používal tady ten iPad Air 2, s tím, že občas jsem si bral i iPad mini. A měl jsem to tak, že iPad mini mi přišel, že je takové to zařízení s tou normální velikostí. Tohle, že je velký tablet, a iPad Pro mi přišel jako obrovský tablet. Fakt jako něco velkého, obrovského. Když jsem poprvé vytáhl z ty krabice, tak jsem si řekl wow. Teďka po těch 3-4 týdnech používání se mi to úplně otočilo. A iPad Pro považuji za normální tablet. Tohle je tablet, který doma, když jdu cokoliv dělat a nepotřebuji k tomu jakoby velký psaní textu a klávesnici, beru si iPad Pro. Když teď vezmu do ruky iPad Air 2, přijde mi malý. Fakt přijde mi prostě malý, můžu na něm pracovat nebo něco dělat, není to problém, ale přijde mi malý. Všechno je tady takové malé, zmenšené, namačkané. Jiný rozdíl tam není, oni jsou oba dva výborně rychlí, dost paměti, nic se tam, člověk na nic nečeká, protože to pročko je rychlejší o dost, ale ten Air 2 není vůbec špatná, ale mi přijde malý. Nedej bůh, pokud chytnu do ruky iPad mini, ten mi přijde úplně maličkej. Takže vlastně tím, jak primárně používám delší dobu tohle, tak se mi posunuly to vnímání těch velikostí u těch tabletů. Takže zatímco tohle mi přišlo velký a iPad mini odpovídající velikosti jakoby na normální tablet, tak teď mám. Tohle mi přijde malý, iPad mini mi přijde strašně malý a tohle mi přijde normální. Profesionální použití tohle tabletu v současné době strašně, a ještě to opravdu strašně handicapuje nedostupnost toho příslušenství, které nám bylo slibováno. Je to ta klávesnice, která se připojuje tady k tomuhle konektoru dole, a ta tuška. Takhle je to prostě stále jenom tablet. Takže všechno, co jste byli normálně schopni dělat na tabletu, můžete tady dělat na tabletu, ale počítač to nenahradí zatím v podstatě vůbec, protože chybí tak. Klávesnice a chybí to pero. Přestože jde využít ta softwarová klávesnice a napsaní je dobrá, tohle se tím zkováme, tak a napsaní je dobrá, protože má konečně numerickou řadu, takže můžete psát česká písmenka úplně v pohodě, ani byste museli je přepínat do někud vybírat. A ta velikost je tak, že když to držíte takhle, tak pořád můžete jako v pohodě napsat na mail, odpovíte zprávu nebo messenger, taky vyřídíte. Když si to otočíte na výšku, teda na šířku, a položíte si to na desku stolu, tak na tom úplně v pohodě budete schopni psát tímhle způsobem. Bylo by lepší mít to napolohovaný, ale i takhle se na tom dá psát. A tím, že člověk fakt nemusí přepínat vybírat háček nad písmenko, pak to je písmenko, nebo dělat to podržení, že fakt píše jak na počítači, je to psaní daleko rychlejší. Pro moje potřeby to pořád není ono, protože mě vadí, že nemám žádnou hmatatelnou odezvu. Takže až do příští verze, tam Apple dá Taptic Engine, a já opravdu ucítím na prstě, že jsem to zmáčkl, tak to bude úplně ideální. Do té doby si bez té klávesnice nevystačím, a to až natolik, že když jedu teďka na cesty, tak beru spíš iPad Air 2 s klávesnicovým pouzdrem. Za prvé je menší, takže můžu sebou dát menší zavazadlo, a za druhý prostě fyzická klávesnice je pro mě zatím fyzická klávesnice. Takže až bude tohle příslušenství dostupný, tak já pak natočím další video s dalšími zkušenostmi, uvidíme, kam se to v mé vnímání tohle tabletu posune. Na tu klávesnici ostatně jsem strašně zvědavý, protože mě zajímá, jak budu schopen jej používat při té absenci toho polohování. Protože používám v současné době Surface od Microsoftu, který je řešený podobně, taky má klávesnici v pouzdře, ale má na zadní straně stojánek, který je polohovatelný. A já vím, že když pracuji na vysokém stolečku v kavárně, mám ten tablet nastavený v jiném úhlu vůči očím, než na normálním stole. To u té
Klávesnice originální, co je k tomu iPadu, pravděpodobně podle dostupných fotek, informací, videí možné nebude, že jsem zvědavý, jak mi to bude vadit. Ten display je taky jinak velmi dobrý, ty pozorovací uhly jsou výborný, barvy jsou taky dobrý, ale iPad mini 4, ten novej, je má lepší, má o dost lepší podání barev. Pravda, že k tomu premiovosky tohle zařízení a jeho zaměření na fotky, profíky, grafiku a všechno možný s tou tuškou, jsem čeká, že ty barvy tady budou stejně výborný jako na malý čtyřce. Nejsou, jsou zhruba na úrovni toho iPadu E2, takže dobrý, ale nejsou tak dobrý, jak víme, že je Apple dokáže udělat, kdyby chtěl. Samozřejmě na menší úhel přijďce. Další věc, co je skvělá, co překvapí každýho, když ten tablet má poprvé v ruce, je kvalita hudby a zvuku. On má 4 reproduktory, na každé straně 2. Chytře za využití informací z gyroskopu přepíná stereo efekt. Takže když ho držím takhle, tohle je pravý kanál, levý kanál. Když ho otočím, tak se to posune pravý kanál, levý kanál. Takže pořád mám ten stereo efekt, tak jak má být správně. Tím, že jsou ty reproduktory 4 a vevnitř je docela dost prostoru, protože baterka nezabírá celý vnitřní prostor, je tam dost místa, tak ta, jak hlasitost ta reprodukce, tak kvalita, tak ta basovost je naprosto úžasná. Když někomu pustíte, tak nevěří, že to hraje ten tablet. Já to ukazovat nebudu, protože bych musel pustit nějaký video nebo nějakou skladbu a nebudu riskovat, že kvůli 15 vteřinový ukázce mě YouTube zablokuje celý video, protože jsem porušil autorský práva. Takže jestli to chcete slyšet, tak se stavte v nejbližší iStyle prodejně, kde je mají na pultě vystavený a můžete si je pustit, můžete si je vyzkoušet. A i v tom hlasitém prostředí toho nákupáku uslyšíte, jak výborně to hraje. Co se týká rychlosti, tak tam k tomu není co říct. Je to opravdu strašně rychlé zařízení, nenašel jsem nic, co by tam nefungovalo dobře, lomeno výborně. Třeba iMovie je naprosto úžasný video ve 4K, které tady k exportuju minutu. Tak v iMovie na MacBooku Air 11 modelový 2014 exportu skoro čtvrt hodiny. Plně stejný video se stejnými střihy. Takže ta hrubý procesorový výkon je tady obrovský. Stačí na cokoliv současného, najdete v App Store, bude fungovat výborně a myslím si, že i za pár let furt to bude pořádně svižnej a rychlej tablet. Poslední věcí, která mě trochu vadí, je nepřizpůsobení prostředí iOS 9 tak, jak by tohle zařízení potřebovalo. Třeba u iPhoneů Apple přistoupil k tomu, že iPhone 6 a iPhone 6 Plus mají ten systém každý trochu jiný. U iPhoneu 6 Plus, který je trochu větší a dává to dál smysl, při otočení například se vám otočí ikonky. U iPhoneu 6 ne. Apple tím jako vlastně na jednu stranu říká, že u určitých zařízení se rozdílem v jejich velikosti může měnit způsob používání. U iPadu Pro, který ve srovnání třeba s iPadem mini, je úplně jiné zařízení pro úplně jiné použití, je použité úplně stejný iOS. Je to vidět třeba tady na těch ikonkách. Je to stejné množství ikon, jako je na iPhoneu 6. Takže na tom malém 5-palcovém zařízení máte stejné množství ikon, jak na těch 13-palcích. Vyplývá to z toho, že pak tady máte obrovské mezery mezi těma ikonkama. Já neříkám nacpat jich tam 8 vedle sebe, ale 5 nebo 6 by tam vejít mohlo. Ten prostor tady je a je naprosto zbytečně nevyužitej. Takhle prostě tady mám pár ikonek a musím pak mít hromadu stránek, přestože by těch stránek mohlo být polovinu a pořád by to bylo přehledný. Ať mi nikdo netvrdí, že ne. Třeba klávesnice. To jsme si ukazovali, tady tu hezkou klávesnici uvidíte jenom v nových aplikacích. To znamená v aplikacích, které jsou upravené pro iPad Pro. Aplikace, které nejsou upravené pro iPad Pro a jsou klasicky pro iPad, se zobrazí nejenom zvětšeně, že všechny ty prvky jsou obrovský, tak jak když se upskalovaly aplikace z pětkového iPhoneu na šestkách, než se to upravilo, tak se zobrazuje a volá i velká klávesnice. Takhle to ještě nevadí, ale když to dáte na ten bok, tak ona vám vlastně zakryje polovinu obrazovky. Je to škaredý, nelíbí se mi to a myslím si, že to není žádná raketová věda naprogramovat přímo systém tak, aby to ošetřil tady v té ploše.
Chápu, že Apple se snaží takhle nechat ten míček na straně vývojářů a na straně uživatelů, kteří budou kopat do vývojářů, aby tu aplikaci upravili. Kdyby ti vývojáři měli už rovnou novou klávesnici, nebyli by tolik motivovaní upravovat tu aplikaci, aby byla pro iPad Pro, protože to, že je jinak zvětšená, by lidem nevadilo. Že je to takhle jako rozplizlý a tam ta obrovská klávesnice, tím spíš to bude lidem vadit a tím spíš budou toho vývojáře tlačit do toho, aby to předělal. Takže jakoby chápu, proč to tak je. Nelíbí se mi to, myslím si, že by to mohlo být jinak. Druhá věc a vlastně poslední věc, která mi na tom softwarově vadí, je použití toho multitaskingu a připřát si z více okem. Takhle mám okno, je to vlastně krásně se na to pracuje s internetem, protože ta štířka je jak na normálním notebooku, ty webové stránky jsou nádherný. Jedna věc, co nechápu, to Safari se furt hlásí jako mobilní a spousta webových serverů primárně pošle mobilní verzi. Jo, přestože je to výkonný procesor, velký display s velkým rozlišením, tak tam na spoustě webu vidím tu malou nudličku, protože prohlížeč se hlásí jako mobilní. Aspoň by to mohlo jít někde nastavit. Když si z boku vysunu nabídku dalších aplikací, tak tohle ta překrivná, kde se hlavní okno uspí, boční funguje, anebo to takhle přetáhnu a dám si dvě aplikace vedle sebe. Buď má každá půlku té obrazovky, nebo jedna je menší, druhá je větší. U většiny mého použití, kdy mám třeba tady webovou stránku a tady dokument ve Wordu nebo Excel, něco potřebuju, něco mezi. Mě bolí ruka, jako je lehkej. Na to, jak je velký, je lehkej, ale když ho máte takhle dlouho držet, tak si já si položím. Tohle to mi nevyhovuje, já bych to tak, jak na Macu potřeboval mít možnost nastavit si to libovolně. Takhle. U spousty aplikací to potřebuju takhle. Ale nemůžu. Můžu to mít buď takhle, nebo takhle. Zase chápu, proč to tak je, protože takhle jsou vlastně dvě iPadí aplikace vedle sebe a takhle je šířkově jedna iPadí a jedna jakoby iPhone aplikace vedle sebe. Zase by to vyžadovalo, aby vývojář počítal s další jako možností a ty layouty těch aplikací byly navrženy jako dynamicky. To teďka nejsou. A musím to používat takhle, ale vadí mi to a doufám, že do budoucna by se to mohlo spravit. Takže to je takový shrnutí první zkušeností zhruba po měsíci s iPadem Pro. Je to super zařízení. Notebook mi zatím s tím chybějícím příslušenstvím nenahradí ani zdaleka, omylem vůbec ne. Ale začal jsem ho považovat za normální iPad. Tohle to je už malý. Jenom kdyby tohle prostě nebylo tak drahý, tak je to úplně super. Takže já někdy příště u nějakého dalšího videa se k němu ještě vrátím, až budu mít klávesnici, tušku a zkušenosti s těmi periferiemi a mrknem na něho znovu. Takže zatím ahoj.